jako minule jsme řešili vlastně ten deathmatch, jako to taky důležitý samozřejmě, ale je potřeba si prostě dělat follow on head takzvaně. Jo, já vždycky prostě zapnu si CSko, jdu 2 sekundy, followuju tu hlavu a takhle získáte co největší game sense, vlastně, respektive ne game sense, pardon, největší prostě sensku v té ruce. Jo, abyste prostě feelovali to nejlépe tu myš a šlo vám to lépe. A stejně tak vlastně si zvyknete na tu sensku, jo, a takhle můžete si vlastně určit i tu sensku, kdy vlastně si máte pocit, že není to vám přirozený. Jo, je to těžký, nebo třeba když flikujete, tak jste moc, tak si upravte tu sensku na míň. Pokud máte pocit, že zase vám nestačí, tak ji přidejte a furt si musíte takhle pohrát. Ale pořád je to o tom, že nepřijde to ze dne na den, prostě, kámo, reálně musíte takhle zahrát aspoň týden. Za sledování mého streamu získáváš body, za ty body si můžeš zvednout jak skiny, tak hmotné věci, například nožík do CSK, rukavice a spoustu dalších věcí. Doráž na stream kick.com, Anthony Spooner.